Tady je Ravela a potkala jsem u Nětnanců tohle pití, takže to dám ochutnat. Ale počkat, kde se to opřelo. Jo, tak tady. Dobré. Tak a dám to ochutnat. Tady je nějaké ovoce, moje mamka mi říkala, že je to zdravé a dám to ochutnat. Mňam. 10 z 10, ale chvíle, počkej. Jsem tady zpátky a asi bych to měla asi propřepat, abych jsem měla všude to ovoce. Tak, teď ho mám všude. Zase otevřu. Fakt doporučuju. A my se potkáme zase u nového videa. Spíš short, nebo nevím, co je zase tohle za video. Jestli short nebo video, nepoznám to. Takže ahojky!